mi jako chce říct, že s tím obřím krokodýlem mám jako tady jako bojovat, nebo jako co to jako má být? Kámo, pomoc! Ještě předtím, než se vrhneme na toho obřího krokodýla, pojďme to radši vzít od začátku. Vítejte lidi v dalšího videa. Dneska tady máme úplně totálně z brusu novou hru, která se jmenuje Asterigos Curse of the Stars. To je vždycky taky hrozně dlouhý název. V jedné hře budeme hrát za tuhle tu Hildu. Jo, Hilda se opravdu jmenuje. A tato holka prej pochází z nějaký vesnice a vlastně její táta byl odvedený do nějaký války, do nějakého města. Nebudu vám tady nějak říkat jakoby nějaký určitý detaily, stejně. Je to nějak extra jako nejdůležitý, protože z toho nechci dělat sérii. Tato hra je v podstatě něco podobného jako Dark Souls nebo podobné soulovky, až na to, že to je teda extrémně lehčí, jo. To chci říct jenom na začátek, tato hra je extrémně lehčí oproti Dark Souls. Ale vůbec celkově ta hra vypadá hrozně jako kouzelně. Je to spíš dělaný do takového jakoby antického Řecka až jakoby Egypta. A to se mi právě strašně na tom líbí. Takže jo, my se dneska na tu hru podíváme. Vlastně, abych vás jenom uvedl do nějakého toho příběhu, tak vlastně Hilda vlastně jde hledat svého tátu, který právě se nachází právě v nějakém tom daném městě, což to město se jmenuje Abhes. Abhes, kámo, co to je za jméno? No a to město je prej úplně totálně zničený, takže já jsem teďko mega zvědavý, hlavně co se tam sakra stalo, protože kámo, nikdy nevíš, jako co tam na co tam narazíme. Jinak by the way, tahle ta věc, vedle který vlastně já stojím, tak tahle ta věc je v podstatě něco jako Bonefire v Dark Souls, ve kterém vy v podstatě vysítají vezmete checkpoint a když umřete, tak se tady spavnete. Což nezní vůbec špatně. Nicméně teda máme tady samozřejmě různý zbraně, které můžeme používat. Máme na začátek samozřejmě jako jedle krásný meč se štítem, kde já se už to takhle krásně jakoby bránit právě pomocí toho štítu a samozřejmě potom instantně můžete jako bojovat. Silnější útok máte pomocí takovýhleho kladiva, což vypadá velmi pěkně. A dokonce nemáte jenom tyhle ty zbraně, máte těch zbraní daleko víc. A vy si ty zbraně vlastně můžete takhle vyměňovat. Máte například třeba možnost si vzít takovýhle dvoje díky. Samotný jakovýhle tohoto kladívko to máte teda právě na tom jakoby ten silnější útok, ale můžete mít i třeba takovýhle kopí, dokonce i nějakou stavku, kterou bych docela jako rád možná vyzkoušel, anebo takovýhle bracelety, který vůbec totálně ještě nevím, co dělají. Ale vyzkoušíme všechny možné styly, já jsem na tom mega zvědavý, ale pokud se vám toto videjko bude líbit, tak určitě hoďte like. Věřím tomu, že se vám tato hra bude líbit, pokud máte rádi samozřejmě takovýhle toto antický Řecko, plus jakoby vlastně ve spojení s nějakým tím Dark Soulsem, to vypadá prostě fajn. Mrkněte se samozřejmě i na můj Instagram, který máte když tak teď tady pode mnou, anebo když tak na můj samozřejmě merch, máte popisku videjka, ale my už se máme to instantně vrhnout. Já jsem mega zvědavý, co tady na nás dneska čeká, protože já jsem si dal takovýhle krásný jakoby intro, v podstatě jsem se jen jakoby podíval na nějaký ty základní věci a uvidíme, co a jak se dál bude dneska dít, no. Koukám, že tady máme samozřejmě nějaký už jako první příšerky, který můžeme samozřejmě nějak jako pomalu jistě dostávat. Zároveň jsem teďko teda získal teda jakoby HP poťák, takže to se bude hodit. Je, počkej, on tady má chrápal, kámo, nazdar kamaráde, pohodička, jsem si tě sebral. Jinak zatím teda nevím, jakoby k čemu jsou nějaký ty sousy, zatím jsem teda jako tady nenarazil na nějakou věc, kterou bych si prostě mohl právě třeba jakoby vylepšit nebo něco takového, ale myslím si, že na to určitě dneska jako nějak potom přijdem. Nicméně můžeme používat i speciální kombíčka, jako třeba tady máme třeba tenhle ten čtvereček, takže pojďme to schválně vyzkoušet, hele. To má velmi pěkně, kámo, to se mi docela dost jako líbí a vypadá to, že jakoby v podstatě ty kombíčka můžete využívat až po nějaký určitý době po jakoby nějakým určitým počtu zabitých nepřátel. Hele, získal jsem nějaký talent point, pojďme se na to mrknout, tady máme nějaký abilitky, tady mám teda koukám, že nějaký věci, já jsem se to teda zatím všechno dával do ataku, ale myslím si, že bych si to měl asi pomalu, ale jistě dávat teda do těch HPček, protože ne, že ne, ale prostě HPčka jsou taky důležitý. V talent pointech si můžeme odemknout samozřejmě nějaký další věci, jako například třeba tady hele, Giant Throw. Můžeme házet nějaký věci, co je tady tohoto? Že budeme stealth, jasně, a tady Dust Collector, o! To beru, budeme získávat více peněz v podstatě, když to tak blbě řeknu. Skvělý, hele, máme tohoto všechno vyřešený, by the way, tady by taky něco ještě mohlo být, jo, hele, jsou tady ještě nějaký příšerky, takže bychom je teda samozřejmě mohli taky ale hezky pozabíjet. Dobrý, kámo, easy peasy, to v tom nebyl žádný problém, a tady bych ta, když tak spadnu dolů, jasný, tam asi dáčku teda jako nemusíme. Já jsem celkem zvědavý, kam se dneska v této hře dostaneme, protože mě by to celkem rádně zajímalo, ale uvidíme. Ne, ne. Co je to tamhle za krokodýl, kámo? To fakt nechci! To mi jako chce říct, že s tím obřím krokodýlem mám jako tady jako bojovat, nebo jako co to jako má být? Kámo, pomoc! OK, tak dobře, jdeme se do něj vrhnout. Já tomu věřím, že ho teda nějak dáme. Jestli ho nedám, tak budu za úplnýho trapáka, protože Bubla už mi momentálně dneska psal, že tohodle bose dal vlastně na první pokus a dával to na nejtěžší obtížnost, kámo. Takže jestli to nedám, tak jsem fakt jako ten největší trapák v hrách ever, jako fakt reálně.
horší už nikdo být nemůže. A ne, já věřím tomu, že to dáme úplně na pohodu, kámo, pož, ale prostě pohodička, prostě stačí vždycky, když jim k němu přijdu, začnu takhle tady hezky mrdlat tím mým mečíkem. Pojď kamaráde, doma, neboj se, už máš jenom polovinu HPček. Počkej, ne, kurňa. Hezky do toho jeho zadku, kámo. Ne, okej, počkej, uděláme to jinak. Vezmi si prosím tě hápka, jasně. Hapkový poťák jsem si vzal. Co zajímavá hudba v pozadí, ty krásu se přiznám. No má mega se mi líbí a mega mi to připomíná ty krásu Nier Automatu. Myslím jenom tu hudbu, jo. Ne, to provedení toho gameplay, jo. By the way, kdybyste jako byli rejpalové. Hele, krokodýl teďko nějak jako úplně totálně jako opadl, mně přijde. Počkej, abych možná mohl jít zpátky. Počkej, už skáčete jak demen. Vezmu si hapkový poťák, ty krásu, ať máme zase nějaký ty poťáky. Žma, co to OK? Zatím je to v cajku. Zatím je to kámo v cajku, za chviličku by možná mohlo být po něm. Dělej. Už máš jenom opravdu jako málo, málo, dělej, počkej, tím kladívkem honem. Poslední dva hity, kámo, dělej ještě jeden hit, mámo. Yes, pohodička, kámo, killer krok. Hele, jako dobrý, na první pokus si myslím, že jako parádička. Já jsem spokojený. Ale dobrý, a získal jsem teda docela dost jako věcí. Zároveň jsem teda koukám, že jsem získal nějakou díku, takže já nevím, možná se bude hodit k něčemu. Zároveň jsme teda získali samozřejmě další ability pointy, takže na to se samozřejmě taky mrknem. Možná bych si teda mohl to dát takhle hezky do damage. A další dva talent pointy, které bychom byž tak mohli využít právě tady na ty základní věci, abychom to takhle měli hezky jakoby vyzkoumaný. No jo, ale kam teďko? Já se tady teda mrknu, můžu třeba tady to zničit. Ne, nejde to zničit, já jsem si myslel, že jo. Tady máme ještě teda koukám nějaký věci. Protože ona furt neustále tady jakoby hledá svoje věci ztracený, protože oni tady nějaký ty potvory sebrali komplet všechny věci, což je docela zajímavý na začátek, že jo. Ale my se pomalu, ale jistě dostáváme takhle krásy teda jako někam dál a já jsem mega zvědavý, jestli fakt se dneska do toho města dostanu, protože co jsem tak viděl nějaký ty záběry, tak to město vypadá fakt pěkně. Wow, kámo, fakt tamhle je to město. Ty kráso, to vypadá fakt pěkně. To vypadá fakt jako opravdu pěkně. No takže jako fakt doufám, že se do toho města ty krásy dostanu. Hele, to je zrovna začátek, paráda. Curse of the Stars. Krása. Takže musíme se teda samozřejmě dneska dostat do tohohle města. By the way, já si tady teda vezmu teda samozřejmě checkpoint. Ano, já si mrknu, můžu si teda něco u toho kupovat, nebo jako co to tam je. Ale mrkneme se schválně na to, rest nebo leave, no tak to nic, v podstatě můžeme si jen odpočinout. Na to já teďko kašlu, já teďko odpočívat nebudu. Protože když vy automaticky si jdete odpočinout, tak se vám prostě resetnou ty mobové, jo, což je docela dost takový naprd. Co tady to jsou sakra ty světlušky? A co jsou tady ty dva hroby? Co to je? OK, nějaká legie tady evidentně jakoby leží a ona se určitě na 100% bojí toho, aby to nebyl ten její táta, že jo? Tož já se vůbec jako nedivím, kdo by tady sakra chtěl jako vidět svého pohřbeného tátu, ty jo? Šma, co to je? Wow, tady možná tím směrem se dostaneme dovnitř. Ale ještě koukám, že tady máme samozřejmě vzadu nějaký ty bedničky, takže beru Silver Slab. Co to je? Nic, let's go, pojďme se teda vrhnout tady tím k tunelem někam. Já se trošku bojím toho, že aby tam náhodou nebyly potom nějaký blbosti, ty krásy třeba tím stylu, aby tady nebyl další boss, kámo. Ale teďko tady měl nějaký proslov o tom, že ona fakt jakože doufá, aby tady teda teďko nějak jako našla nějakýho toho svýho tátu, no. Pojď neustále tady získáváme nějaký jako diáře, což mi teda v tuto chvíli teda jako vůbec jako ani nezajímá, ale dobře, jako by furt to budeme brát. Ale vidíte sami, že tady máme, jak kdyby tady byly nějaký šipky, protože tohle už je druhá šipka, kterou dneska jsem našel. Dobře, tak já si vezmu poťák. Ale nějaký kladivo, ty krása, jsem se, jestli ho ráno nemůžeme zničit, ale pojďme dál. Ale že jsem se fakt už dostal do toho města, kámo, vážně? Wow. Už jsme fakt ve městě, paráda. Tak teď to tady teda vypadá trošičku jako děsivě, teda ne, že ne, jo. Počkej, co se sakra stane, když vás teďko dotkne tady tyhle nějaký ty bubliny, nebo co to sakra je? Bublo, to seš jako už i teďko ve videjku, co to jako má znamenat? Počkej, to je jako by nějaký archiv o tom, jako by že v podstatě tady byla ta jednotka, ne? Nebo já nevím, jako co to sakra je. Počkej, já jsem teďko tady teda jako prošel a oni jakoby v podstatě tam jako ukazovali to, že v podstatě všichni lidi se začínali pomalu jistě proměňovat v monstra. To mi jako chce říct, že celý tohoto město je nějak jako prokletý, no jako by dávalo by to logiku právě z toho názvu z té hry, že jo. Hele, to je nějaká bedna, pojďme to otevřít, schválně těma díkama, nice. V podstatě teda jakože celé město je prokletý tím, že v podstatě se začali jakoby všichni proměňovat v monstra a vlastně ty monstra, které já tady zabijím, tak to jsou ve finále lidi. Wow, se zabijí jak lidi, jo. Takže koho dneska zabijem. Bez legrace, ty krásno, jako to je fakt jako šílený, že jako ve finále fakt zabijíme lidi, ty jo. A já jsem mega zvědavý, co se teda tady bude dít dál, jako schválně, jestli se tady doma za chvilku objeví nějaký, jakoby, nějaký jako rozšířený příběh, takže jako uvidíme. My jsme sebral jsem si teďko jako samozřejmě,
lávičky, kdo pak to tady je? Dobrý den, pane. Prý jenomže Strongman, že se jmenuje, okej. Okay. Kdo je sakra ten týpek zač a co chce? Ježišmarja, počkej, co se děje? Do ajzlu. Okej, okay, počkej, musíme tady do ten týpka dostat. Já, on najednou z ničeho nic prostě tady začal po mně jakoby takhle útočit, což se mi opravdu jako nelíbí. Já si teda tím pádem instantně vezmu nějaký ty hápka. Co tak vím, tak Bubla mi myslím, že říkal, že zrovna tady s tím týpkem taky bojoval a že mu nechal snad jakoby jenom dvě hápka poslední a pak jakože umřel z toho důvodu, že prostě musí u tohohle prostě jako ten člověk umřít. Že to je prostě jako by tak naskriptovaný, že prostě vy ho nemůžete porazit. Což na jednu stranu docela dost takový jako na prd, ale co se dá jako dělat, no? Nicméně já teda chci ho taky právě zkusit porazit, jestli se mi to schválně jako podaří. Počkej, on je jako už dokonce jako kapitán Amerika, že tady po mně bude házet jako nějaký štíty. Ale pomalu, ale jestli se ho teda pokouším tady jako dostat, ale prej ne, no. Úžasný, no. Nicméně jsem teď mega zvědavý, co se teda jako bude dít vlastně reálně dál. Vypadá to, že teďko se teda asi dostaneme teda do nějaký jako lokace, která bude možná naše základna, protože alespoň podle toho, co tady jako vidím, tak to tak jako vypadá. Z ničeho nic, mě tady jenom asi neustále o mě jako kecali, že prej jako co to sakra jsem zač, proč mám na sobě nějaký náhrdelník a najednou z ničeho nic na mě tady začali mluvit a jsou úplně jako hodný. Co to sakra je? Ale teďko mi teda prej budou říkat nějaký jako novinky. Počkej, tady máme teda nějakou zase informaci, což totálně jako nevím, co se tady sakra jako děje. Dobře, tak já jsem teďko tady zkouknul právě nějakou jakoby událost a oni mi v podstatě teďko vysvětlili to, že jakoby ten náš táta právě s jeho legí, takže narazili na nějaký nebezpečí, ale to je tak jako že všechno, protože nezjistili jsme vlastně do jakého nebezpečí se tady dorháme, co se tu vlastně děje a co se vlastně stalo s tím městem. Tak se na to jdu ještě zeptat. Pěkný, no, jak já jsem si teda zeptal teďko ty Minervy jakoby na nějaký otázky, které by mě zajímaly a ona mi na to odpoví, že no ještě v tuto chvíli se nás na to nemůžeš zeptat, ještě ti tolik nedůvěřujem. No to je úžasný, kámo, takže opravdu já nevím, teďko by mě zajímalo, co budeme dělat dál. Dobrý, no, takže ona mi teďko v tuto chvíli teda řekla, že teda prej, že budou potřebovat moji pomoc, což je jako super na jednu stranu. A že prej máme teda když tak za ní zajít, až budeme ready a prej, že půjdeme na nějakou misi nebo něco takového. Jsem docela na to zvědavej. No jakož teda vůbec nevím, co bych tady jiného dělal, takže já rovnou teda zajím. Zajdu a jdem se do toho instantně vrhnout. Tak vám je teďku ta ženská řekla, že prý v tuhletu chvíli teda jako tady si vezmeme teda quest, že půjdeme do Black Streets a v podstatě měli bychom teďku momentáčku teda zajít za naším otcem, nebo měli bychom ho někde najít, jo, takže já jsem to celkem docela zvedavej. Dobrý, konečně můžeme teda odsud odejít, protože to bylo hrozně otravný, ty kráso. Máme se teďko setkat s nějakým Quintusem, který je před vstupem do nějakých kanálů a přesně vlastně se dostaneme do těch Black Streets. Problém je, že nevím, kde nějaký ten Quintus, jo, což bude trošku problém. Kámo. No ale jak si můžete všimnout, v podstatě tady v té lokaci, jakoby tady žijou normální lidi, což znamená to, že v podstatě tady jakoby ty lidi přežívají, aby teda nebyli nakaždý nějakou tou tou věcí, právě tím Asperigosem, nebo jak se to jmenuje. A to má být právě nějaká ta kletba, jo, což je docela zajímavý. By the way, tohle si můžeme aspoň aktivovat. Teď by mě ale fakt jako ráno jenom zajímalo, jak se mám tady. Počkej, to je on? To je možná on, možná jo, to je ten Quintus? Ne, to není Quintus, já si myslím, že tady tu teda můžu ještě jít. No já nevím, kde to je, kde ten vstup. Hele, jsem tady, jsem v nějaký kanálu, takže možná jsem nic nenašel, no tak nevadí, no. Ale když budu chodit vodou v kanálu, tak určitě najdu týpka, který je před kanálem, věřím tomu. Nebo minimálně nějakou čestku, takže aspoň si otevřu čestku, tyjo. Jsem získal nějaký ten, nějaký ring, nevím, k čemu mi to bude. Nevím, nějaký bonusy jsem si opravdu naházel tam, takže skvělý, mám nějaký bonusy, ale kámo, jak se mám odsud dostat, to fakt jako výbuch. Hele, to je on? To je on? Počkej, možná jo, protože mi přijde, že jo. Dobrý, našel jsem cestu, konečně. Tak máme teďko tady teda nějakou novou lokaci, která se jmenuje nějaký Deserted Aqueduct, nebo jak to mám jako chápat. Nové jsme se teda naučili skákat, jo, a já to neumím doposavat, to je úžasný. A já hlavně komu doufám, že se tady fakt jako teďko něco bude jako dít, protože jestli tady se teda furt neustále nebude něco dít, tak já se na to vykašlu. Počká, dík. Ani skákat nejde, tak co to je sakra? Dobrý, tak já takhle tady vyskočím, nebo vylezu takhle tady nahoru a čus prostě. By the way, teda nevím, jestli mám skákat spíš teda jako tím očkem, to by možná dávalo logiku, bych řekl. Co? Měli jsme tam teda evidentně něco napsaného, nějak mi to jako extra jako nezajímá, ale máme tady teda další poťáky, který si samozřejmě vezmem a tamhle v dálce vidím, jak kdyby tady byly nějaký jako trní, přes který se teďko v tuto chvíli teda nemůžu dostat. Takže budeme muset najít nějakou věc, se kterou právě se budeme moci dostat tady skrze to, no to bylo ještě zajímavý. A dobrý, máme tady checkpoint, pěkně. My ale půjdeme tady samozřejmě nahoru a jsme konečně venku, jsme v nějakém ghetu, OK, počkej, nějaká se tady kascénka nebo nějaký to echo, na to se ještě
mrknu, protože tehdy ty echa mě fakt jako zajímají, protože aspoň se podle toho nějak dozvíte třeba, co se tady teda jako dělo, že jo. No prostě byl tady nějaký ten barát, který v podstatě je tady úplně totálně ty lidi šikanoval, takže mám takový blbej dojem, že asi s tím barádem se potom tady prostě utkáme. A teď tady mám nějakýho týpka, který po nás chce nějaký Stardust, to je sakra co? Počkej, cože? On toho týpka někdo zabil? OK, dobře, mám takovej blbej dojem, že asi nejsmějí lidi normálně komunikovat s nějakýma outsiderama, tím mám na mysli, s nějakýma lidma, který v podstatě jsou jakoby, ne z tohohle města, jo, že jsou prostě od někud jinut. Takže prostě musíme vždycky jakoby... To je jako asi pozabíjet všechny ty nepřátelé, no to bude ještě zajímavý. Pojďme se pomalu jistě prostě dostat někam dál, tady máme nějakýho dalšího týpka, takže prosím tě, hele, prosím tě, na pohodu, prostě za ním hezky můžeš takhle zajít a instantně ho takhle, yeah, OK, to bylo docela zajímavý, počkej, vypadni, musí se vyhybat, počkej si. Hele, uděláme jenom ten útok, který teda já měl předtím oblí... Cože? Kámo, on na mě ležel, furt neustával si hápka. Hele, uděláme ten útok, jo, hele, bum. Nice, aspoň jsem se zbavil těch dvou, tyjo. Teď se já musím zbavit tady tohohle velkýho týpka, takže snad se mi to podaří. Tím kladivem bych ho takhle mohl nějak dostat, no. A počkej, vyhybej se hlavně. Yes, hele, dobrý, pohodička, zvládli jsme to. No jakože bude to tady ještě docela jako hustý, hlavně já takhle vlastně zvědavej, za jak dlouho vlastně já tady narazím na nějakýho bose. To by mě mega zajímalo, no, to ještě jako zjistíme za chvilku snad, no. Ale přijde mi, že v tuto chvíli momentálně teda možná jdeme jako správným směrem, no to se uvidí. Počkej, tady tohle zvládnu úplně v pohodě mečem. Tady máme zase nějaký další echo, který bych si prostě mohl hezky přečíst, ale počkej, je tady zároveň další týpek. Dělej, tak pamatuj se! Můžeš přestat komunikovat s tím a můžeš se věnovat tomu týpkovi, jako to fakt nepochopím. Dobrý, týpek je opět totálně nejvíc na pohodu mrtvej, takže já jsem rád, ale to echo si teď neposlechnu, to je skvělý. Ježiš, tady jsou nějaký psové, do hajzlu, dělej! Musíš je pozabít kompletně všechny. A těch enemáků tady začíná být teda jakože čím dál tím větší množství, což je docela zajímavý. Ježiš má na další obr, nazdar kamaráde. Evidentně tebe budu muset teďko tady dostat, abych se dostal tady skrze ty dveře, co? Nebo jak to jako vidíš? Vidíš se? Ne. Dobrý, no jen tak jsem teda jakože cca uhnul, ale no... škoda, že mě hitnu. Dostávám se ale samozřejmě dál. Co to tady máme sakra? Můžu jít ještě vejš? Quintus Storage. Počkej, to je nějaký obchod? Já bych to měl jako chápat. Možná. Ne, to není žádný obchod. Já jsem si myslel, že to je obchod, to je celkem škoda, ale tady. Nebo počkej, možná tohle zachráním a jak mi ho zachráním, tak v podstatě mi se odemkne právě ten obchod. Takže jdem se na ně vrhnout. Kámo, už jsem kousek a jen ten poslední nějaký mrtvej. Ne! Já jsem chcípnul! Tady vidíte vlastně cutscénu, která vlastně teďko znázorňuje to, že v podstatě my se, jak to říct, objevíme teda jako zpátky na tom checkpointu. Problém je to, že jakmile se objevíte na tom checkpointu, tak automaticky všichni nepřátelé jsou zase zpátky. Takže vy se musíte probojovat zase všem jedním a tím samým a jo. Bude to zase trvat tu stejnou dobu, to je úžasný. Ale dobrý, tentokrát jsem to stihnul teda celkem úplně na pohodu, protože já už jsem teďko tady hezky nahoře, za chviličku teda půjdu po těch típkách, co jsou tam nahoře, takže... Dobrý, pohoda, celkem to jako dávám, kurně až to tohleto, no. A dobrý, týpek je opět totálně mrtvý. Získal jsem nějaký War X Black Iron, vůbec třeba nevím, k čemu tahle ta věc je. Neboj, Quintusy, jdu tě zachránit, nemusíš se obávat. Hoši, dobrý den, dám vám tady tu ultimátní zbraň, nebo to je ten útok. Paráda, dostal jsem všechny najednou. Počkej, já jsem teďko od něj získal nějaký nový element, což teda trošku jako teďko v tuto chvíli teda jako nechápu, k čemu mi to sakra jako bude. A já teďko nevím, co jsem tady zmáčknul, někam jsem se dostal. Kámo, neříkej mi, že se dostanu automaticky asi na checkpoint. To si děláš legraci, ne? Ne, já jsem zase na checkpointu, ježiš. Jo, počkej, já už jsem se to kámo naučil, čuž dělá to, já jsem se teďko přeměnil jako na ohnivýho, wow. OK, počkej, pojďme se přepnout zase zpátky, teď mám zase opět ty samý útoky, jakoby, jo. Tak počkej, já chci být teďku teda jako ohnivý a jsem mega zvědavej, co se sakra stane, když budu mít právě tyhle ty ohnivý v vozovkách schopnosti. Ne, tak počkej, hele, nemám tím, že jsem se teda portnul na ten checkpoint, tak se nic nestalo, díky bohu. Takže nemusím tady zase zabíjet všechny enemáky, kámo, hurá. Toho jsem se nejvíc kámo obával, že má zase budu muset tady všechny enemáky zabíjet, jo, to by bylo zase porod. Ale tamhle máme nějakýho týpka, takže pojďme to na něj vyzkoušet. Právě ten ohnivej efekt, teda pokud to teda samozřejmě je vůbec něco s ohněm, ale jako mě to tak jako ráně přišlo, no. Kurňa, mám se spadnout teďko dolů, do hajzlu, můžeš se zvednout, holka. No, dobrý, je po něm. Ale dostal jsem se teďko tady za tím obrem zase, tak já ho hezky takhle ze zadu můžu teďko tady dostat, doufám. Váže si musel na mě sednout, kámo, já si ze mě legraci, tak pojď, počkej. Použij ten útok. Nazar.
nemáme sebe menší šanci. Jako pomalu, ale jistě tady všechny jako zabijím, jo. A já bych se přiznal takovou zaní, nevím, kam bych se měl tu chvíli teda jako dostat. Jako do jaký právě jako lokace, protože zatím to tady teda jako je docela dost jako zmatečný, no. A teď jsem zase dole, no to je úžasný. Hele, ale jak tam to koukám, tak v tuto chvíli teda mi přijde, že jsem toho teda natočil už dneska docela dost. Takže je možný tím, že jako v podstatě tam byl docela dost cutscen, tak mi to přijde, že to bude málo a nevadí. Pokud se vám video líbilo, napište mi váš názor, co si myslíte o téhleté hře. Mně se ta hra celkem líbí, už jen s tou grafikou a vůbec s tím zasazením právě do nějakého toho, jakoby Řecka antického, to mám prostě rád. Takže pokud se vám video líbilo, hoďte lidi like a my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího videjka a zatím čus.